Nebylo mnoho lidí, kteří věřili, že je šance uspořádat v Lovosicích a Litoměřicích mistrovství světa v hokejbalu. Byť se jednalo o mistrovství novější a tedy menší světové hokejbalové federace VBHF, přesto se přihlásily reprezentace Kanady, Spojených států amerických, Ruska, Velké Británie, Maďarska, Slovenska a samozřejmě domácí tým. Organizačně se nakonec mistrovství podařilo uspořádat na jedničku i díky pomoci mnoha dobrovolníků a podpoře partnerů a sponzorů. Z pohledu českých týmů velice úspěšné mistrovství. Organizačně si myslím, že nebo jsem slyšel ohlasy od týmů zúčastněných, od funkcionářů, že se jim naše mistrovství líbilo. Myslím si, že můžeme být spokojeni. V Lovosicích našel organizační výbor velkou oporu u místo starosty Vladimíra Šumy, bývalého reprezentanta v házené, který možné problémy u takto velkých sportovních akcí sám dobře zná. Když vlastně za mnou přišel pan Skřivánek s panem Dostálem, přednesli mi, že by chtěli vlastně vytvořeno připravit mistrovství světa v hokejbale u nás v Lovosicích, jsem samozřejmě všechno odkejval, ale zdálo se mi to jako utopie. A teď, když to vidím, vlastně tu organizaci perfektní, jak to všechno fungovalo, jsme na konci turnaje a myslím si, že to byla určitě největší akce, která se v Lovosicích doposud konala, sportovní teda myslím. V Litoměřicích se hrálo méně utkání, ale o to více byly v ulicích, restauracích nebo kavárnách vidět hráči různých reprezentací. Toto a nová hrací plocha pro hokejbal a inline hokej je hlavním přínosem pro sportovce ve městě. Nová plocha, která bude sloužit i po šampionátu, je určitě pozitivní. Spousta sportovců si tam zahraje na ní, takže to byl takový vedlejší efekt. Ale my jsme rádi, že se takové akce v našem regionu konají, protože to je spousta lidí, spousta jejich přátel, přátelů, přátel a jako na Facebooku prostě sem přijedou. V Litoměřicích a Lovosicích se nakonec odehrálo téměř 50 utkání a nejen milovníci hokejbalu si přišli na své. Zejména zámořské týmy i Velká Británie předvedly krásný hokejbal a ostatní týmy se během turnaje mnohému přiučili. Medailová umístění se očekávala od českých veteránů i ženského výběru a dvě stříbrné pozice jsou parádním úspěchem. Výběr České republiky byl složen z registrovaných hokejbalistů z celé republiky a zápas od zápasu se jejich výkon zlepšoval, aby ve skvělém finále před zaplněným zimním stadionem sehráli více než vyrovnanou partii s budoucími mistry světa z Kanady. Kdyby nám někdo před turnajem řekl, že budem prostě stříbrný, tak bychom to brali všema deseti. Samozřejmě o jeden gol, o to víc to mrzí, ale jinak celý turnaj je naprosto skvělý. Jedná se tedy o tým, který má slibnou budoucnost. Nejbližší velkou hokejbalovou akcí je mistrovství světa v Petrohradu 5-5 v červnu roku 2018 a na podzim 3-3 v Bratislavě, kde by část českého výběru také neměla chybět. Nejbližší velkou akcí konanou na zimním stadionu v Lovosicích bude zase extraligové utkání vházené mezi domácími Lovosicemi a Duklou Praha.